Obchodní centrum Atrium v lukrativní lokalitě v centru Hradce Králové stále prochází rozsáhlou rekonstrukcí. Přestože bylo původně avizováno, že se opravené OC Atrium otevře před vánočními svátky, je už v tuto chvíli jasné, že tento termín nebude dodržen a zákazníci si budou muset na otevření ještě pár měsíců počkat. Potvrdil nám to majitel objektu, brněnský právník Martin Nový. Bohužel ten původně plánovaný termín, aby jsme aspoň část otevírali, první NP jsme chtěli otevírat listopad nebo prosinec, to už několik měsíců víme, že nestihneme z důvodu, že ta rekonstrukce je ještě složitější a náročnější jak časově, tak finančně. Takže práce pokračují, začaly 1.3., tak jak bylo v plánu, dělá se tam, spousta lidí tam dělá, ale odhadujeme tady to, co zajímá všechny otevírání tady, kdy jak se bude otevírat, tak to vidím tak duben květen. Náročné stavební úpravy i dodávky speciálních technologií ze zahraničí tak odsunuli termín otevření a majiteli objektu dělají vrásky na čele. Nejvíc, kdo samozřejmě spíchá, jsem já, protože já mám ty ztráty, že tady to je rozdíl to dotovat 6 měsíců z vlastních zdrojů, úvěry a všechno, a je rozdíl to dotovat 12 měsíců. Jo. Takže já spíchám nejvíc, ale spíchá samozřejmě i potravinář Tesco, který tam fungovali perfektně a sami nejlíp ví, jaký tam měli tržby a kolik měli zákazníků, takže Tesco spíchá taky na otevření. To stejný ti noví nájemci, se kterými už máme uzavřený budoucí nájemní smlouvy. Po přestavbě vznikne spojený objekt OC Atrium. Ve spodní části bude stále umístěno Tesco. Horní část objektu zůstane pro nájemce z řad různých obchodů jako pasáž. Určitě jednotlivě nájemce nemůžu jmenovat, jsou tam uzavřeny budoucí nájemní smlouvy. Jo, jsou to, jo, nájemci tam budou různí, jestli to budou tady, jo, textil, kavárna, jo, obuv a podobně, jo, takže klasický sortimenty, tak jak jsou ve všech obchodních centrech, takže stejný sortimenty, jak jsou v obchodních centrech, jenom nemůžu jmenovat ty jednotlivý nájemce, protože k tomu od nich nemám svolení. Třípatrový objekt, ve kterém fungoval do počátku 90. let v Hradci Králové první více sortimentní obchodní dům Prior, vznikl v letech 1978 až 1981. Budově musel tehdy ustoupit celý blok domů. Na počátku 80. let to byl se svými více než 7000 metry čtverečními prodejní a více než 9000 metry čtverečními užitkové plochy čtvrtý největší obchodní dům v tehdejším Československu.